Tak ještě malá ukázka na kola. Kola, když čistíme všechno bez vody, ekologicky. Tak necháme na závěr, až máme špinavější utěrky. Tak, úplně stejný postup. Ať je tam špína nebo není, vy to vidíte, že tam je. To je na špiněný hodně, jsou to černý matný kola. Úplně stejně vezmu si přípravek. Nanesu. No a třetinu, polovinu, záleží, jak je šikovnej, v rychlosti, aby to nezaschlo. Nechá se to chvíli působit, nemusí tolik. Vezmu jednu utěrku, kterou špínu utíhám. Tak, každý místečko. Tady tuto pěkný 21. Já si říct, že jim dáme pěkný les a my jim vrátíme krásnej svěží mat, který tímto AMDčkovým kolům prostě patří. Tak. Mlaštící. Hezký místečko vedle místečka.